vajíčku, když jsem si dal. A pijete malé, velké, střední preso? Tak to. No jasné. Tak střední. Střední, kdo je pro vás? Na perlu, jo. Má se uvolní úplně. Obrázky, ale hovorí, že budem sedět teda. Jo? Jo, bude. A i ty ramena vyzerají dobré, že se nám to tam vidí někdo s čím. A máme dneska něco s černými Teda máš vypadat přirozeně, takže ti to řekneme si až potom. Ostatní, děkujeme moc krát, dobrý večer.